Krásné dobré ráno z naší výpravy na Balkán. My letos vyrazili ještě před sezónou 10. května. Vyjeli jsme autem časně ráno ze severních Čech a cílem byla Bosna. Vzali jsme to po dálnicích, abychom naštrekovali co nejvíce kilometrů. Pak bylo chorvatské městečko Slunj. Vodopády upoutaly naši pozornost a udělali jsme si tady přestávku. Je to dřevěný skanzen na vodě, vodopády jsou úplně všude, vedle nich domy, restaurace, kavárny a staré mlýny na obilí. Bylo to tu pohádkově krásné, ale my jsme potřebovali pokračovat dál. A tak jsme sedli do auta, jeli hornatou krajinou, přikročili bosenskou hranici a ubytovali se ve městě Bihač. Město Bihač má moderní zástavbu, vedle je třeba mešita, starý hrad, ale i budovy, které připomínají dobu komunistickou. Restaurací jsme hledali docela dlouho, všude byly kavárny a bary, ale pak jsme jednu našli, já si dala špíz a Jirka si dal telecí. Podle mne je největším klenotem tohoto místa řeka Una. Má v tomto místě modrou až modrozelenou barvu, je velmi široká a její okolí je krásně upravené. Lidi sem chodí odpočívat, sportovat, bavit se. Byl druhý den ráno a my se vydali na další cestu. Před námi byl Národní park Una se svými vodopády. A přestože je tento park jen kousek od Plitvických jezer, tak sem Češi málo jízdí. Výjimku tvoří motorkáři z Čech. A máme tady Zlatý hřeb. Je to vodopád Štrbačky Buk, jeho vody padají do hloubky úctyhodných 23,5 metrů a kaskáda je široká 40 metrů. Zajímavostí je, že říka tady tvoří hranici mezi Chorvatskem a Bosnou. Na jedné straně byla vlajka bosenská a na druhé chorvatská. Co vám budu povídat? Bylo tu krásně. Dokonce tak krásně, že jsme tu byli dvakrát. Poprvé dopoledne vše si prohlédli, užili, nafotili, natočili a když jsem zjistila, že na mém GoPročku nic není, tak jsme se měli ještě jednou. Nevadí, aspoň jsme si to pořádně užili a mohli v klidu pokračovat. A jeli jsme autem dál proti proudu až do vesnice Martin Brod. Ta je na soutoku dvou řek, Unác a Una, a také to byl zavěšený most, ze kterého byly vodopády krásně vidět. Bylo po deštích a bylo rozhodně na co se dívat. Kouzlo dovolené před sezónou bylo v tom, že tu bylo málo lidí. Mohli jsme si vodopády nerušeně užít. Na koupačku to opravdu ještě nebylo, ale voda z vodopádu, která tu vydatně prášila, nám úplně bohatě stačila. Prodloužená návštěva vodopádu nám zabrala poměrně hodně času, bylo pozdní odpoledne a my se vydali do města Jajce, kde jsme chtěli nocovat. Byli jsme bez oběda, hladoví, jenže kolem silnice s krásnými výhledy nic nebylo. Nakonec jsme jednu našli. Vypadala jako u nás v 90kách a my si objednali jídlo z neexistujícího jídelníčku. Paní nám přinesla čevaby, sýr, nějakou placku, hranolky, cibuli, rajčata. Dobrý to bylo. S plným břichem se nám jelo lépe, užívali jsme si okolní krajinu a pozdě večer dorazili do města Jajce. Dobré ráno z města Jajce. Začínáme třetí den a vydáváme se na cestu po městě. Slovo Jajce znamená vejce a toto je symbol tohoto města. Jajce je historické město se středověkým opevněním a bývalo hlavním městem středověkého bosenského království. Ale v 15. století padlo do osmanských rukou a později se stalo součástí Osmanské říše. Proto je zde hodně mešit. Zdejší vodopád je 21 metrů vysoký a jeho unikátem je umístění přímo v centru města. A to je on. Vodopádu jsme měli už docela dost a vyrazili na cestu směr Mostar. Po cestě jsme si udělali zastávku u Ramského jezera. Je to uměle vytvořené jezero, které jsme našli někde na fotkách, ale působilo na nás po moře. V létě to ale musí být hezky.
Moc dlouho jsme se tady nezdrželi a pokračovali podle Neretvy do Mostaru. Cesta byla docela zklamání, byl tu nepořádek, všude se tu stavělo. Až později jsme zjistili, že na podzim 2024 tu byly povodně, které to tu zničily a proto se tady tolik buduje. Jsme v Mostaru a jdeme se ubytovat. Takovou zelenou oázu jsem opravdu v centru nečekala. Hezké ubytování, tohle jsme vybrali dobře. Ale stejně se tu nezdržujeme a vyrážíme do ulic historického města Mostaru. Návštěvou Mostaru si plníme náš cestovatelský sen. Míříme ke starému mostu, který není úplně starý. Celý Mostar byl zničený válkou v 90. letech. Zničený byly i mosty, včetně toho starého. Ten současný je přesnou replikou původního a byly na ně použity technologie z 16. století. Za mostem procházíme středověkou uličkou, bazarem a hledáme restauraci, kde si dáme večeři. Jednu nacházíme mimo centrum pod vzrostlými stromy a jídlo bylo vynikající. Po dobré večeři nesměla chybět zmrzlina. Dali jsme si ji teda vedle, ale tahle vypadá taky moc dobře. A pak už jen příjemná atmosféra v uličkách a pohled na most ze zdola od řeky Neretvy. Další den jsme vyrazili do Černé Hory a vzali to přes tento nový impozantní Pelješacký most. Byl otevřen v roce 2022 a propojuje poloostrov Pelješac s chorvatskou pevninou. Tím vynechává Bosnu a Hercegovinu. Krásné slunečné počasí na chorvatském pobřeží vystřídalo v Černé Hoře to deštivé. Kotorský záliv ani Kotor nás v Lídně nepřivítali a návštěvu Kotoru jsme odložili na neurčito, protože jsme tu ani nezaparkovali. A do Budvy jsme dojeli po takovéto krásné neexistující silnici. Večeře v rybí restauraci nám spravila náladu, já si dala tyhle výborné kalamáry a Jirka si dal rybu. Pak procházíme přístav a jdeme navštívit staré město, které je jakási zmenšení na Dubrovníku, má do dneška zachovalé opevnění a konečně si sáhneme na moře. A koupačka bude zítra, má být slunečný, teplý letní den. Máme 5. den ráno a předpověď počasí nesklamala. Bylo opravdu krásně teplo. Budva je moderní město, kde se překotně staví, všude jsou v pohybu stavební jeřáby a hromady materiálu, proto vyrážíme do historické části. Touláme se úzkými uličkami a nasáváme zde atmosféru dávné historie. Pak začalo být docela teplo a vydali jsme se hledat hezkou pláž mimo centrum. Ta městská se nám totiž vůbec nelíbila. Jdeme kolem kové sochy Tanečnice směrem na sever a jednu příjemnou oblázkovou pláž tu nacházíme. Průzračná voda měla určitě 20 stupňů, vzduch měl tak o 5 stupňů více a tak se tu koupeme a odpočíváme. No a pak nás ostré slunce a hlad vyhnali na pozdní oběd do stylové motorkářské restaurace kousek od starého města. Vaří tam moc dobře a měli obrovské porce. Máme tu další ráno a přemysťujeme se do Albánie. Jedeme po pobřeží, zastavujeme v černohorské vesničce Svatý Štefan, která je s pevninou spojená úzkým náspem. Opevněná vesnička je z 15. století. Je součástí luxusního hotelového rezortu a dovnitř se dostanou pouze hoteloví hosté. Nicméně pláž je volně přístupná, je oblázková a za ranního sluníčko měla krásnou růžovou barvu a voda byla úplně průzračná. Údajně to je jedno z nejfotografovanějších míst jaderského pobřeží a já s tím souhlasím. Pokračujeme dál po vyhlídkové silnici podél západní části Skadarského jezera. Výhledy byly opravdu fantastické, příroda v květnu zelená a rozkvetlá. Silnice je teda silné slovo, byla tu úzká silnička, kam je lepší jet na motorce než širokým autem. Já jsem ještě neřekla, že tato naše cesta byla původně plánována jako motovýlet a z mnoha důvodů jsme se rozhodli jet osobním autem. A tak jsme to tady celé projeli autem,
Byli na místě, kde se úplně zastavil čas, dali si kávu, něco ke kávě a jen tak tu byli a užívali si výhledy na krásné Skadarské jezero. A pak byl konec lenošení, protože jsme museli pokračovat dál. Krajina se měnila, my přikročili albánskou hranici a jeli si dát oběd do laguny Patok. Je to místo, kde je spousta rybích restaurací. My si vybrali jednu, která brala karty. Není totiž samozřejmost tady platit kartou. A dali jsme si rybí polívku, dýňové krevetové risotto a pak jsme to tady ještě prozkoumali. Dál jsme jeli s čím dál více zataženou oblohou, rovinatou krajinou, která byla zemědělsky obdělávaná, až do města Berat, kde jsme si den předem zabukovali ubytování mimo centrum. Pak se rozpršelo a do rána nepřestalo. Dobré ráno z deštivého Beratu. Po snídani vyrážíme na prohlídku města, ale deštníky naštěstí máme. Město působí příjemným upraveným dojmem a má historii starou 2400 let. Pro Berat jsou typické vodopády osmanských domů po úbočích. Tyto domy upoutávají pozornost svými okny. Beratu se proto také říká město tisíce oken. Vyrážíme pěšky na kopec k Citadele. Tam je k vidění historické opevnění, staré obytné domy, ve kterých ještě někdo stále bydlí, nebo tu jsou restaurace. Také jsme to viděli byzantské kostely a několik mešic z osmanského období. Památky Beratu byly dokonce v roce 2005 zapsány na seznam světového dědictví UNESCO. Bývá tu proto hodně lidí. Z hora jsou fantastické výhledy na město, na řeku Osumy se svými mosty, včetně toho osmanského. Jen ty hory se nám neukázaly, protože byly v mracích. Co se dá dělat? Zbytek netrávíme návštěvou restaurace, obchodů a odpočinkem. Ale večer vyrážíme znova do ulic, kdy to konečně žije. Osvětlené město je opravdu kouzelné. Hezký, viď? Ano, a mám brýle, abych viděl těch milion světílek. No, tak oných milion možná bude. Krásné dobré ráno ze zahrady našeho ubytování. Už máme 8. den našeho putování a musíme se pomalu vydat na cestu zpět do Čech. A konečně máme modrou oblohu. A míříme na sever Albánie do albánských Alp. Už večer jsme si zablokovali ubytování v horském středisku TET, tak sem chceme dneska dojet. Ještě naposledy si užíváme pohled na historické město Berat, na město tisíce oken a pro velký úspěch jedeme ještě jednou do laguny Patok a tentokrát jsme si vybrali jinou restauraci a jdeme se najíst. Za tip na návštěvu tohoto místa vděčíme Matějovi Homolovi ze skupiny Vohnout. My jeho videa docela rádi sledujeme. A pro první návštěvu Albánie jsme byli rádi za osvědčené tipy. Laguna Patok není na koupání, má špinavou vodu, ale má své kouzlo a výborně tu vaří. A pak vyrážíme přes Škodér a kolem východního břehu Skadarského jezera do Národního parku TET na severu. Projíždíme kolem polí s krásně fialovou šalvějí a pak už se jen kocháme pohledem na hory, do kterých postupně výjíždíme. Museli jsme se serpentínama vyškrábat do horského sedla, které mělo zhruba 1700 metrů nad mořem a zase sjet do údolí, kde se středisko TET nachází. Silnice byla nová a jízda sem byla opravdu velký řidičský zážitek. Hotýlek jsme si vybrali pěkný, ale skoro mě sem nepustilo místní štěně. Čaplo mě za šaty a táhlo mě i s taškami kamsi pryč. Štěně, kterému jsme dali jméno Bohouš, naštěstí našlo jinou oběť a my se mohli vydat na procházku přes údolí až k místnímu kostelu a taky se najíst.
A kdy se vám poštěstí na cestě potkat koně? Ráno jsme nijak nemohli spát a tak jsme se vydali na procházku proti proudu řeky do hor. Ráno bylo velmi chladné, bylo lehce nad nulou a na vrcholcích byl od večera nový sníh. Největší radost naší procházky měl Bohouš. Ten nás hned u vchodu odchytil, vzal si botu a šel s námi. Tak se na toho krasavce podívejte. Jeho maminka byla obří, vypadala asi jako kupa sena. A pak už jdeme do hotelu na snídani. Byla to jediná hotelová snídaně během našeho pobytu, všechny ostatní jsme si totiž dělali sami. A pokračujeme dál, dnešní cíl je Sarajevo, kde jsme si včera bukli ubytování na 2 noci. A sjíždíme úplně stejnou cestou, jako jsme sem přijeli, užíváme si výhledů a zatáček. Jsme zpátky u Skadarského jezera, míříme na hraniční přechod a pokračujeme do Černé Hory přes Podgoricu až k Pivskému jezeru. Pivské jezero je hodně dlouhé a jízda kolem něj je opravdu velký zážitek. Nádherná modrá voda, spousta zeleně okolo, skály a kde jsou skály, tam jsou taky tunely a jich tady opravdu nepočítaně. Některé nejsou ani zpevněné. Tak jsme se tu proplétali, až jsme se dostali do kanionu řeky Tary, kde byla fascinující a nekonečná kaskáda tunelů. Večer jsme dorazili do Sarajeva a ubytovali se na svém kraji kousek od letiště. Desátý a zároveň předposlední den našeho putování jsme vyrazili tramvají do historického centra Sarajeva. Jak by řekl Švejk, tak tady někdy nám zabili Ferdinanda. Ano, obrazy a dobové auto tuto událost stále připomínají. Pak míříme do samého srdce Sarajeva, chceme se podívat na náměstí Baščarža, ale déšť nám to trochu přikazil. Procházeli jsme se po historických uličkách, navštívili tržiště, stále se někdy schovávali před deštěm a připadali si tu jako někde v Turecku a ne v Evropě. A pak jsme taky dostali chuť na kávu. Jsme na bosenské kávě. Tam mají želé. Jo. No jo, a vyšárna. Jo. Jaký to je? Žužlavý a voňavý. Vyšárnavý. Je to dobrý. A začíná pršet a jsme po 3, je to dobrý. Dneska už asi po 10. Nakonec se nám i déšť unavil a my dorazili do náměstí Baščaršija, což je odvozeno od tureckého výrazu hlavní tržiště. Cizinci mu docela trefně říkají holubí. Užíváme si atmosféru centra, které vůbec nevypadá evropsky. Sarajevo bylo oficiálně založeno v 15. století osmanskými Turky. A pak se ještě vydáváme do uličky, kde jsou samí kovotepci a vystavují své zboží a pak už pomaličku končíme prohlídku a tramvají se vydáváme zpět. Máme před sebou poslední 11. den naší výpravy
a čeká nás už jen dlouhá jízda domů. Cesta proběhla bez větších komplikací a my kolem půlnoci dorazili domů do severních Čech. Děkujeme, že jste to dokoukali až sem a u nějakého dalšího videa nashledanou.